Dobrý večer, občané. Sledujete vysílání televize Arstoska. Jediné pravdivé televize na světě. Dnes budete sledovat dokument o práci celníků na hranicích. Jako vždy, za vypnutí vašeho přijímače hrozí tvrdé tresty. Přejeme příjemný večer a ničím narušenou zábavu. Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem Papers, please. A my pokračujeme v naší práci. Co by tady celníka na hranici státu Arstoska, tedy nejlepšího státu v celém širém kraji a v celé zemi na celém světě. A máme tu další den, kdy se podíváme na pravidla, která nám úřady nařídili, abychom se jimi řídili. Tolik řad v jedné větě jsem se to ještě v životě neřekl. A už s tím radši přestanu. A takže cestující, kteří vstupují do naší země, potřebují platný pracovní průkaz. A to vypadá, že to je vše. Tak si vybereme tady, jo, a už jsem to zase od minule. Už to je pár dní, co jsem to nehrál, tak to bude šílený. A ono. Otázka je, jestli lepší to hrát všechno najednou a pak to postupně dávat. A nebo se to takhle hrát, jak to hraju já po kouskách. Tak uvidíme. Tak je pocit, že to po kouskách je trošku horší, protože člověk vždycky zapomene, jak se to vlastně hraje do těch pár dní, než vydá to video, a pak už zase začíná víceméně od začátku. Tak teďka možná nahraju víc videí za sebou a pak to postupně dám. Tak, co všechno máme? Potřebujeme, takže dělníci, nebo respektive pracující, potřebují mít platnou povolenku k práci. Cizinci potřebují mít vstupní lístek. Občané Arstosky potřebují mít občanku. Já všechno musí být platný, tak jdeme na to. Další do řady, teda z řady ke mně další. Ano paní, co to je? To je ta, jo, job? Jak dlouho? To zapomínám tohle. Na několik měsíců. Tady je vstup. Takže několik měsíců, to je správně, práce správně, číslo sedí. Patrovská Anna, Emma, sedí, datum sedí, Ježíš Maria, už ani nevím, co tady dělám, odkud, že to je, co to je, tenhle modrý, to je tady Shingleton, to sedí, všechno sedí, taky to dáme a budeme doufat, že tím nezabijeme půlku naší rodiny. Další! Ježišmarja, jsem si měl možná chvilku zahrát. Další, tak kurně další tady jdete, ne? Já jsem měl možná zahrát chvilku, než jsem to začal nahrávat. Nazdar slečno, jste docela pěkná, nechcete zajít? A vlastně já mám rodinu, sakra. Teď jsem zase, co to říkala? Job, 6 měsíců, v pořádku. Slečna mi dává tady lístek na striptýzový klub, tak dobrý. Fotka. Jo, to je ona. Kód sedí, datum v pořádku, budíš, Lordas, to si pamatuju, to je u toho červeného. Vstup v pořádku, že to je 6 měsíců práce v pořádku. Luba, Kričenko, food service, budíš, všechno v pořádku. Ty bláho, já jsem tak pomalej. Tak můžete jít, dámo. Děli to, nebudete. Co, pomoc? Vy chcete pomoc, co to je? Nějaký muž jménem Dary Ludum slíbil jí a sestře dobrou práci v Arstosce. Nevěří mu a bojí se, že jí vezme pas a donutí pracovat v bordelu. Tady v řadě čeká. Tak něco mám udělat, sakryš. Takže několik měsíců, co to bylo, vizit, že? Je vizit, několik měsíců to sedí. Nilovna Katerina sedí, Vesgresin, to sedí, myslím, že
Katerina, ale Katerina, vy nejste muž, Katerina. No, Katerina. You are man? Proč se ptáte? No proč se ptám? No protože jste žena a jste muž. Tak nemůžete být žena a muž zároveň. Tak další. Další. To dneska to asi budu dělat všechno v tom přízvuku. Ono mi to nějak zůstalo. Tak on má ID, takže se to... Jak se jmenuje? 189, dobře. Tyrovský Rovan, v pořádku, fotka sedí, datum taky, muž ist Gressin, to sedí. Vy jste v pořádku, pane, vy můžete jít. I tady máte. Mazejte, čekám na tady toho Dariluduma. Darilludum. Ježíš, to je ten děda zase tady. Co to má zase? Je zpátky. A teď už to bude mít všechno v pořádku, že? Co to má? Tohle z kost... Ale ty jsi cizínec, ty potřebuješ tady tohle. A teď jsem si to zase tady zrušil. Dělat přízvuk a tohle je docela těžký. Ty jsi cizinec, nemáš povolenku. Nazdar. Já jsem vtipný chlap. Já už jsem to zamítl rovnou, tak to je jedno. Tak. Zase bude zpátky samozřejmě, jak jinak. Tak teď už určitě přijde ten Larry. Dary, co to je? Cesta jenom projíždí. Jak dlouho? Jenom 2 týdny. No a jako pas máš kde? Ne, musím si prvé napravidla. Tady. Nazdar. Pas. Dělej. Šup. Nemáš pas. Co je pas? Oh. Jo. To jsme myslím, že minule tady pokazili, že si mi to dal pas a ono to má být denied. Nazdar. Tak, další. Co jsi zač? Nazdar, příteli, mám další kupon, to bude manželka nadšená. Dariludum, dává mi taky ten. No teď jde o to, že on bude mít určitě všechno v pořádku, že? Venis Arstosky, všechno v pořádku, Dariludum v pořádku. Orvech Vonor. Orvech Vonor. To je v pořádku a to je vaše dilema morální. Pustit ho či nepustit, protože víte, že bude ty holky to. Minule jsem ho pustil, teď ho nepustím. Schválně, co to udělá. Nazdar. Teď dostanu pokutu, že jsem nedal vstup. Jasně. Ale nebudu mít jakože pokutu jako takovou, protože to je můj první prohřešek. Jenom prochází jak rok. Počkej, ty jenom procházíš, pass through, ty budeš rok cestovat touhle zemí, jo, jako skrz tuhle zemi, tak to je vtipný. Transit, počkej, for a year, a jsi tady, takhle se to dělá, haha, už jsem za to přišel. Tak, výborně, myslím, couple weeks. No, to jsi možná myslela, ale máš to blbě, takže nazdar. No, možná dělám chybu, uvidíme. Aspoň se přiučíme něco novýho, jestli mě to tohle... Ano, dá mi to pokutu. Jo, spíš... Tady prohřešek. Transit zase a na pár týdnů. Kolečia, jasně... Vladimír, Kabovský transit, pár týdnů. Fotka nesedí. Ne, sedí, wow, ok. Vstup, jasně, datum, jasně, to sedí, všechno sedí. I když už si nemůžu dovolit, měl bych si dávat větší bacha, protože si nemůžu dovolit další chybu. Co to je zač? Tady pracovní povolení. Glorian, práce na půl roku, jo. Máš to tady, půl roku máš. Kód sedí, Henrik. Co je? Šajt. Já ho nepustil. To jsem nebyl já. To byl tady vedle. To byl Ivan. To byl Ivan vedle.
Sakra. No, a teď je naprv, že máme hladovou ženu. Co to je tohle? Space. Že máme hladovou ženu, máme nemocného hladového syna, máme hladovou tchýni, no tak to může umřít, to je jedno. A máme hladovýho strejčka, no. A samozřejmě jsem si zapomněl tady pustit před nahráváním stopky, abych věděl, jak dlouho to video bude trvat, tak. Tak jsem to nějak nepřeženu. No, tak co si, můžeme si koupit, nemůžeme si koupit jídlo a nemůžeme si koupit, můžeme si koupit teplo. Nebo léky a zůstane nám 5. Jsme fakt pokazili, no, ten leden. Jsem si to měl trošku oživit. Když koupím teplo, když zaplatím teplo, tak jim aspoň nebude zima, ale nebudu mít žádný prachy, no, na příště. Když koupím léky, tak mi zbyde 5, ale všem bude příště zima, ale aspoň si nebude nemocný, když pak může znovu onemocnit, protože mu bude zima, že? Když si nechám těch 10, nekoupím nic, tak všichni budou mít ještě větší hlad, což budou mít i tak, protože na to nemám. Bude jim zima a kluk bude furt nemocný. Wow. A nic, koupíme teplo aspoň, ať máme něco, tak. Žádný bodík za toho Luduma jsme nedostali, jo? To je škoda. To myslím, že dostaneme nějaký achievement nebo něco. No, takže další útok na přechodu v Grestinu. A sakra, tak se mi to nějak nepodařilo, protože tanečnice v klubu v Grestinu byly nalezeny mrtvé. Wow. OK, takže ať udělám, co udělám, tak vždycky se jim něco stane. Zvláštní. Zvláštní. No tak jdeme na další den. Tak máme tu nové příkazy. A už začínají do tuhý, jo, protože minule se tady nějaký magor odpálil, tak jako bachať neodpálí i mě. To by bylo docela blbý. Jak pro mě, tak pro tenhle let's play, jo. takže occlusions before approving the... Musím prohledat všechny lidi z kolečie. Všechny kolečiány. Než jim udělím povolení ke vstupu. Dostal jsem tady skener, takže budeme ukazovat nahatý tady lidi. A to je všechno. Tak si vytáhneme knížku. Tady pravidla. Žádné zbraně, žádný kontraband a všichni količiané musí být prohledáni. A jdem na to. Musíme si dávat pozor, abychom všechny kolečiany odhalili. Ty seš z kolečie. Friends, vtežité visit 8 weeks, 2 měsíce, to sedí, ale bohužel tě musím prohledat. Takže takhle, jasně. Byla jste vybrána pro náhodnou prohlídku, náhodnou, teďka dělám zrovna uvozovky. Náhodná prohlídka. Tak, teď ti to vyblejskne a věne nám tady obrázek hezkej. Ještě z druhé strany musíme. Děti zavřou oči a nebudou se koukat. Koukneme se zezadu, nic, je nahatá. Co s tím mám jako dělat tady, fuj. Takhle. A všechno sedí, Greta Silvovská sedí, číslo sedí, datum sedí, v pořádku. Můžete jít, madam. Jo, to naštěstí se to okamžitě schovalo, jinak bych tady byl zavalen nahýma fotkama. Tak co sem jdete dělat? Takže práce, jo, jak dlouho? Pár dní. Jo, pár dní, jo. Já ti dám pár dní. Kdybych si tak pamatoval, jestli mě toto... tak jo, tak... Já si teďka nepamatuju vůbec, jestli mě to minule dalo pokutu. Dalo, myslím, že... sedí Vika Savelska, sedí, není z Kolečie, není z Republie. Tohle sedí, enter...
To taky sedí, no tak jo, tak ti to dáme, no. Vidíš. Nazdar. Tak jo, další. Papíry, vy jste vodka, vy jste z Antagrie, visiting, na jak dlouho, na pár týdnů, což sedí víceméně, sedí, Avry, Arvi Teikari, to je nějaký Finn, to sedí, muž sedí, vstup sedí, i můžete dál, musím pohnout tím zadkem, protože jinak nebudu, a co se stalo, já jsem věděl, že mám zkontrolovat to město do háje, pitomí města, když to neskontrolujete, tak je to najednou chyba, no, ale madam, vy nejste jako muž, mám nějaký pocit, jste muž nebo žena, pas je správný, tak se podíváme, zda jste muž nebo žena, jestli to je muž, tak ho pustíme, jestli to je žena, tak má smůlu. Ty krávo, to je chlap? Je to chlap? Hezký vlasy. Jak, počkej, jméno jsem neskontroloval, tyjo, zapomínám na některé věci. Nazdar, řešit. Teda, ostuda arstovsky takhle. papíry. Co se tady budeš dělat? Vizit, návštěva, jak dlouho? Měsíc sedí, vizit sedí, číslo pasu sedí, Alex Show sedí, fotka hnusná sedí, a město si radši zkontrolujeme, sedí, nazdar, můžeš jít. Tak. No jen, abys to nezpůsobovali žádné problémy. Do prkínka, co jsem udělal? Ježíš, datum neskontroloval. Tyhle, dneska mě to vážně jde. Jenom projíždí. Zůstává pár dní, tranzit sedí. Číslo nesedí. No. Některé ty věci prostě strašně dlouho jsou v pořádku. Zadržet. To je trošku hardcore, no. Že máš špatně povolenku a pas, ale budíš. Některé věci prostě člověk kontroluje dlouho a jsou v pořádku. Jak dlouho visiting? 2 měsíce, výborně. Ale jste kolečian, takže to máte peška. Podívám se na to, jak vypadáte nahatej. No, některé věci prostě dlouho kontrolujete. A všechno je to pořád správně a pak jednou už ho samozřejmě zapomenete a je to špatně, dostanete tady černý puntík. Wow, ok. Máme tady kontraband. Máme tady kontraband, zavolejte stráže. Slow down, my friend, I have only harmless medicine. I give you... Oh. No jo, ale já dostanu pokutu. Já dostanu 10 kreditů od něj, ale 10 kreditů mi vezmou, že jsem ho nechal projít, protože tohle je už last warning. Takže soráč, chlape. Hele, kdyby to byla moje první ta, nebo druhá dokonce, teprve tak bych tě nechal projít, ale teď už nemůžu. Kdyby by to bylo k ničemu. Transit, couple weeks, město Shingleton, sedí, fotka sedí, transit, couple weeks sedí, heslo sedí, Petr Michalsen sedí, datum sedí, muž sedí, všechno sedí, nyní z koleče, tak můžeš dál, ty jo, doufám, že jsem zase něco přehlídnu. Další rychle potřebuji ještě nějakýho. Tak, co si zač? Ženská. Ježíš Maria. Běž za prací, že jo? Jak dlouho? Půl roku. Půl roku sedí, číslo sedí, manual route sedí, female, všechno v pořádku, datum sedí, manual route v pořádku, nejsiš z kolečie, takže můžeš pokračovat dál, nazdar. Rychle dalšího. Tak.
Ne. pět kreditů jenom, tak jsem ho mohl pustit, sakra. Doha je návštěva, jak dlouho zůstane 12 týdnů, takže 3 měsíce a nemáš pas, babo, ale takže to máš smůlu. Tak mi ho můžeš buď to, ne, tohle ne, sakry. Tak mi ho můžeš buď to hnedka teďka dát, anebo budeš zadržena. Jo, to by ho vzali, no, tak mě vzali zase potvrzovací razítko tady. Nazdar. Wow, tak to bylo ještě horší než předtím. Rodina potřebuje medicínu. Wow, všichni potřebujou. Žena, syn, tchýně. Páne jo, a mám jenom pět babek. Nemám na jídlo a nemám na topení. Wow, tak dáme synovi, dáme medicínu. Takže vůdce Kolečianů podával stížnost. Tvrdí, že jsou to nevyprovokované kontroly na hranicích a že to porušuje jejich práva. No tak se tam nemáte vyhazovat do povětří. No, tak dáme ještě rychle jeden den. Vůbec nevím, na kolika minutách jsem teďka v tom videu, protože mi to tady neukazuje v téhle hře, to je nějaký divný. Takže co mám dělat? Dorazí nějaký diplomat a prohlídky pro Kolečiany už neplatěj. Diplomat musí mít jenom pas a diplomatickou autorizaci, aby vstoupil. Tak, to je snad všechno, ne? Diplomati potřebují, vyžadují, nebo musí mít autorizaci, žádný zbraně ani kontraband. A jo, takže to je všechno. Tak můžeme jít na to. A teď to musí kmitat, jako. Tak jo, co jste zač? Kolečia, už nepotřebujete prohlídky. A, to je diplomat. Takže to je diplomatický potvrzení, pane jo. Magnáli, Oysten Magnáli, muž, no asi jo. Budiš, to sedí v pořádku. Datum v pořádku, 6.5.83 v pořádku, můžete vstoupit. Tak, se divím, že diplomati nejdou přes nějaký speciální koridor. Tak co tady budete dělat? Jenom prochází, jak dlouho? Dva dny tranzit, v pořádku, tohle sedí, fotka sedí, muž, skal sedí, Dmitry Cirovsky sedí. 80. 24.12. v pořádku, 28.11. soráč, vypršelo. Jasně, typografická chyba. To víš, takový jako ty už jsem tady měl a nepustil jsem je. Protože se mi pak odpálili tam vzadu. Dětku. No to víš, že jsem úplně nadšený, že tě vidím. Tak co máš? Co to je? Tyhle lístky neplatí už aspoň týden. Ach jo, bože. Entry permit. Nemáš. No už to neplatí prostě. Prodal. No tak to mě nezajímá, že ti prodal tenhle vstupní lístek. Vem si to. Jo, já si tam musím asi dát ještě tohle vlastně. Vypadni už. Tak. A už se nevracej. Co myslím mě, parchant. Tyve, to by mě zajímalo, co s ním bude na konci. Kdo to bude? To určitě se nějak na konci té hry člověk dozví, co je zač. Návštěva. Ne, nemáš pas, ale. Few weeks. No, to sedí, ale nemáš pas, takže mi naval pas, anebo táhni. Už mě to dneska nebaví. Všichni jsou nemocní, všichni mají hlad. Skal. Fotka sedí. Sižena, to sedí, datum sedí, všude Jacqueline Hyde, to všechno sedí, tak jo, ale ne, jsem, tak. Tak rychle další, potřebuji rychle nabrat nějaký prachy, wow, co to je tohle?
řád čeká Ezik, se Ezik, Cormandrex, wow, další rychle, tak to nevím, papíry, imigruje, no dobře, takže mi navždy to sedí v pořádku, sedí, fotka sedí, muž sedí, všechno, Jorge Flimex, no tak dobře. Ne, abys tady dělal potíže, Archante. Tak. Cože? No jasně, město, ty vole, nedávám pozor. Pracuje... Jak dlouho? 6 měsíců. To sedí... Fotka sedí, má jiný účes akorát. Tak si zkontrolujeme to město. Teď samozřejmě to město bude v pořádku, tak to musím... No jasně. Zander Gopling, to sedí, Zander Gopling. Já myslím, že všechno je tady úplně v pořádku, jo, všechno. Všechno se zdá být úplně OK. Tak, dál, musím aspoň 10 udělat. Nějaká eskimačka, ne, co to je? Great Rapid, v pořádku, navštěvuje přátelé, jak dlouho, pár dní, to sedí. Tohle ovšem nesedí, protože to už jste měla dávno vstoupit. Jdete o 2 týdny pozdě. Nemůžete použít. Ne. Tak to máš blbý, že jsi nemohla přijít až doteď. Nazdar, mě to nezajímá, já musím uživit rodinu. A koupit jim léky a roztopit v kotli a... Taky si zajít do bordelu, do kterého mám několik lístků. Tak co to je? Žena... Drex Corman. To je tohle. Ezik. Corman Drex. A co s tím jako? Paradigma. To sedí? Paradigma sedí. Tak jo, tak jako ženská můžete, no. Tohle chcete taky? Ne? Tak ne? Tak další. Tak co vy jste zač? Kolečia Westgressin? Já myslím, že Kolečia Transit 2 týdny. Kde Kolečia? Tady, Westgressin, to sedí. 2 týdny, transit, datum v pořádku, kód v pořádku, fotka v pořádku, muž, jo. A bot armenansky. Dobře, všechno v pořádku. Jdeme dál, honem, musíme to rozjet. Papíry, tak vy jste co zač, co tady budete dělat? Naštěva přátel, jak dlouho, šup? Few weeks, dobře, v pořádku. A muž, Mergros, to sedí, myslím, že teda aspoň tak pocem sedí, doufám, dobře. Muž, Lenz, Christian. Datum, všechno v pořádku. Nazdar, fotka taky v pořádku. Jo, fotka je v pořádku. Právně brýle, nějaký fousy a jiný účes. Ne, co? No, jasně, že není v pořádku fotka. Arsteska, Hanel Eva, Orvech Lenor, to v pořádku, 171. A to nevím, jestli je 171. Teda moc není 171, co? Je to 171, tak jo, no. Když myslíte. Tak můžete, no. Dámo. Můžete. Já doufám, že nedostanu pokutu. Už mám 2 tady. Cože? Jak? Jo, váhu. Ty vole, váhu, na tu zapomenu. Ty jo, zkontroluji výšku, ale váhu ne. No, to je bomba. Přišel žít s manželkou, takže imigrant asi navždy, jo, to sedí, Astus Halou, no jo, chlapče, to s manželkou asi žít nebudeš, protože ti nesedí tady, kód. Hele, já ti nebudu zadržovat, jenom ti to zamítnu. Já tohle tě zadržovat nebudu. Tak, tak. Všem je zima, všichni jsou nemocní, všichni mají hlad. Jsme pěkně v háji, to vám teda povím. Pěkně, totálně v háji. Podařilo se mi... Jo, já už jsem dostal
Aha, já už jsem dostal pokutu ještě, ty bláho, jsem mohl aspoň uzdravit někoho z nich. No, tak jo, tak se mi podařilo... Hej, to jsou pasy, 4 jakože jejich pasy. Asi jo? Takže oni můžou zabavit pasy. Zvláštní. No, tak se mi aspoň podařilo koupit jídlo, tak nebudou mít hlad, ale furt tím bude zima a budou nemocný, což není dobrá kombinace. Ale pro tentokrát je to vše a z Arstosky se s vámi loučí Dr. Z. My se uvidíme u příštího dílu, ve kterém snad ještě neumřeme. To by bylo docela blbý. A já vám děkuji tedy za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a uvidíme se příště. Tak slava Arstosce, tak čau.